Poslání peněz nebo zjištění zůstatku na účtu přes internetové bankovnictví online, to je pro zdravé lidi naprosto jednoduché. Jenže ti, kteří přišli o zrak, se do své banky přes internet jen tak nedostanou. V době, kdy existují různé čtečky a speciální klávesnice k počítači, se na internetovou banku úplně zapomnělo. To by se ale příchodem nového zákona mohlo brzy změnit. Jaroslava Novotná z Prahy ve 20 letech téměř oslepla. Dnes je závislá na asistenčním psovi. Ve svých 68 se stále zdokonaluje a práce na počítači je pro ní běžná. Spouštění aplikace Outlook, doručená pošta Brailonet, Outlook, seznam nepřečteno, tam 100%. Pokud teda jsou webové stránky na internetu přístupné nevidomým, tak tomu je každý nevidomý rád, protože se tam může pohybovat pomocí klávesových zkratek. I přes čtečky a upravené klávesnice se ale na internetu na spoustu stránek nevidomí nedostanou. Velký problém představuje internetové bankovnictví. To řeším díky asistentce, kterou mám jako dobrovolnici, nebo to řeším, takže si dojdu do té banky. A právě na to myslí výrobce nového softwaru pro slepce. Na našem ozvučeném portálu, který se jmenuje FriendlyVox, zpřístupňujeme aplikace, jako je e-mail, jako je YouTube, jako je Wikipedie. A stejně by měla vypadat aplikace i pro správu bankovního účtu. 5 položek zpravodajství noviny. S trvale dostupnou navigací a nápovědou není nepochybně problém zpřístupnit i internetové bankovnictví. K nápadu přivedl pana Jareše jeho vlastní syn, který je slepý. Příchod nové aplikace jistě nevědomí uvítají zrovna tak jako paní Novotná, která mimo jiné tvrdí, že Česká republika je velice dobře přizpůsobená právě pro slepce. Je ve srovnání s vyspělýma evropskýma zeměma, že jsme na tom strašně dobře. Tady máme ozvučený přechody, ozvučený autobusy, metro. I přesto velká mezera zůstává v aplikacích, které doteď nemohly být propojené s bankovními účty. Od ledna 2018 to ale legislativa dovolí a na softwaru, který bude stejně zabezpečený jako internetová banka, se konečně začne pracovat. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.